Postupem turnaje si Lukáš získával na svoji stranu diváky. Ukázalo se opět, jak moc v Americe milují příběhy outsiderů. Já myslím, že tenhle ten příběh toho byl naprostým jako důkazem, protože najednou kluk s nějakou vlajkou, kterou tam znalo pár lidí, Česká republika, prostě jako odkaď, kde to tak jako lidi se to naučili víceméně poznávat. My tam potom měli after party a jako to člověk tak nějak jako vidí, že to, co je v těch amerických filmech, když přijde ten americký quarterback do té střední školy, kde prostě se sypou ty holky, takže to bylo tam, tam se s tím lidi fotili, pískali, protože prostě úplně zbožňovali to, co dokázali. Přišlo mi jakoby fakt pěkný, jak oni to dokážou jako upřímně ocenit. Tam za ním přišel vítěz vlastně první z roku 2010 a řekl mu, že mu to přál, že prostě hrál výborně. Jako jo, ty hráči tam mu sami gratulovali, že prostě to nebylo tak, že by se na to koukali skrz prsty, no a tady prostě nějaký jako vítěz, ale oni fakt ocenili to, že hrál dobře a že to uměl prodat, takže to bylo hodně, hodně sympatický. To,